Ahoj diváci, já pokračuju v náloži reakcí na trailery. Jelikož bych úplně nevydržel asi dlouhou herní sérii, tak jsem se rozhodl natočit několik reakcí na trailery kvůli tomu, že můj hlas není úplně stoprocentní a není úplně v dobré kondici. Takže už v předchozím videu jsem naznačil novýma mutantama trošičku hororový téma, hororovou scénu. A v té se rozhodl pokračovat a podíváme se na trailer na Jeníčka a Mařenku. Na film, na který se můžeme těšit už na konci ledna, takže to je za rohem. Já sám jsem docela zvědavý, protože takovýhle věci mám rád, tak se pojďme společně podívat na trailer a pak si k tomu něco povíme. Tell me the fairy tale again. It's too scary, you know, start seeing things that aren't there. You've been turned out of your home. Set out to fend for yourselves with only your clothes and your hides. I'm hungry. I'm hungrier than you are. Because you're a pig. Look! It smells of cake! Careful with that, dear. I'd hate for you to start something you can't stop. Please make your acquaintance. Okay. I'm called Gretel, and this rough one here is my brother Hansel. Ouch! No. Something wrong here. But it's so pleasant. Where are all the animals? From where does she draw milk? Gretel, there's a storm coming. This is your power. To see what is hidden and to take it. We were given the same gift. The same. Magic. Brother! What did you do with him? All that is left is to make him. No, takže už 31. ledna, chuťovčička. No, Ježi Baba, takový dost nepříjemně vypadající. Na jednu stranu vypadá jako, řekněme, normální člověk, ale při nějakém jako bližším zkoumání toho, jak se chová, tak vidíte, že je to prostě vyšinutá baba, která je asi chce opravdu sníst. Nicméně je tam spousta věcí. Opravdu teďka bude asi chviličku trvat, než to nějak strávím teda. Pojďme teda po nějak jako postupě toho, co se vlastně dělo. Je tam asi nějaká vesnice, jejich rodiče stejně jako v té vlastně knížce, v té pohádce, kterou asi všichni známe, o Jeníčkovi a Mařence, tak je tam nějaká jejich rodina, která se o ně nechce nebo nemůže starat. A kvůli tomu se vlastně Jeníček s Mařenkou vydají do lesa. Líbí se mi tady na tom, neříkám to teda kvůli tomuhle tomu, přesně kvůli tomuhle záběru, ale tady je krásně vidět tahle ta herečka, o který já jsem už napsal, když jsem psal recenzi na oba dva díly, že tahle ta herečka, která tam hrála, má poměrně zářnou hereckou budoucnost a myslím si, že tenhle ten film to jenom potvrzuje. Protože se tvůrci nebojí obsadit tuhle tu herečku do takového psychohororu, kde už je opravdu potřeba, aby to ten, řekněme, dospívající nebo dětský herec opravdu perfektně zahrál. Takže na tohle to jsem zvědavý, jak moc dobře tahle herečka to zahraje. Nepamatuju si jméno, to se omlouvám, to byste si museli najít, což není tak těžký. Ale potěšilo mě, že vidím tuhle tu herečku v dalším filmu nedlouho potom, co natočila to. Takže jsem zvědavý, jak to bude.
A taky jsem zvědavý teda na, samozřejmě na toho malýho kluka, jak moc dobře to zahraje. A otázka je teda, co se tam potom děje dál. Ta zápletka je víceméně standardní, takový to klišé, který my známe, že se vydají do lesa a v tom lese najdou chaloupku, která voní po cukroví a po dobrotách. A ta Ježibaba je tam nějakým způsobem naláká a pak se o ně stará. To je asi tak ten základ. Tady, aspoň z těch záběrů se ukazuje, že je na to posazená nějaká mytologie, mystika ohledně satanismu asi, protože, jak vidíte, tak na stromech jsou pentagramy, používá se nějaká temná magie, která teda aspoň v tom jednom záběru mě nepřipadala úplně nějak dobrá nebo zajímavá. To bylo tady. Tenhle ten digitální trik mi připadal takovej hodně divný. Ale třeba se budu plést. To, odkud a kde se odehrávají tyhle ty záběry, tak vypadá to trochu jako márnice. A třeba tady konkrétně to vypadá jako nějaký kostel, takže to jsem zvědavý, jakým způsobem to bude zakomponovaný do nějakého jako většího celku. Protože to vypadá, že vlastně ta Ježibaba je, řekněme, nějakým členem této satanistické nebo okultní komunity. A otázka je teda, do jaké míry Jenička s Mařenkou chce pro sebe nebo pro celou tu komunitu. To je asi tak všechno, co bych k tomu řekl. Ty záběry jsou dost skličující. Nevšiml jsem si tam nějakých třeba větších záběrů, který by byly, nebo který by sázely na nějaký lekačky zbytečný. A všechno je to v takovém tom ponurým duchu, kde vlastně ten pocit toho hororu ve vás vyvolává samotná ta atmosféra. Což si myslím, že je u těch hororů úplně nejlepší. Já osobně nejsem příznivce takových těch klasických hororů založených na lékačkách, protože vy se pak vlastně nebojíte toho, co v tom filmu je, ale bojíte se vlastně toho, že se leknete. Takže za mě Novej Jeníček s Mařenkou vypadá hodně zajímavě, do jaký míry to bude stravitelný pro diváka a pochopitelný vlastně to téma. To je otázka, to uvidíme. Určitě ten základ vlastně, který pochopí asi každý, je to, jakým způsobem oni se tam dostanou a to, že ta Ježibaba je vlastně taková dost nepříjemná. Může tam dojít k několika zvratům dějovým, což už teďka z toho traileru vidět třeba i bylo, nebo někdo si z vás toho třeba možná i všimnul, ale nemyslím si, že by to přitáhlo třeba zase jako statisíce a miliony diváků. Určitě to bude zase jako minoritní záležitost, která ale může mít velký úspěch a minimálně to může zase pomoct té herecké kariéře té slečny, která hraje Mařenku. Takže uvidíme. Mě osobně tenhle ten trailer mile překvapil, protože jsem od toho neočekával vůbec nic a jak říkám, tyhle ty temně laděný horory a filmy já mám strašně rád. Takže napište mi, co si o tom myslíte vy. Já osobně se na to těším. A případně, pokud se vám video líbilo, tak mi dejte like, klidně dejte odebírat, cinkněte si na zvoneček, abyste věděli, že jsem natočil zase nějaký nový video. Do komentářů mi klidně napište nějaký možnosti nebo něco, co by vy si, nějaký návrhy toho, co byste si přáli, abych okomentoval, na co bych se měl podívat třeba, co jsem ještě neviděl. Určitě ale posílejte jakoby nové věci, protože na ty starý už nemá smysl se dívat, nebo má, ale já jsem toho viděl spoustu, takže mi posílejte jenom novinky. Sám se budu snažit vyhledávat to nejnovější a budu se snažit držet trošičku tempo s tím, co všechno vychází. Takže jsem zvědavý, jak to bude probíhat dál. Takže se mnou můžete těšit na další video, na další reakci, určitě přijde v zápětí, takže ten první balík je trošičku větší. Vzhledem k tomu, že jsem se konečně dal dostatečně dohromady, abych ty videa natáčel. Takže vám děkuji za pozornost a u dalšího videa ahoj.